Vítejte v Riu, v noci se v olympijské vesnici pořádně slavilo, protože máme první medaili. Bronz získal slalomář Jiřa Prskavec. Uhu! Jirka to takhle oslavil se svojí přítelkyní rozkošní jeden. Zjistili jsme, že medaili to sluší vedle Emila Zátopka. No a Jirka je první. První, kdo medaili získá, takže je to super hrdina. Každý chlap, který hrál někdy fotbal, ví, jak to bolí stát ve zdi. Ale očividně to ví i některý ženský. Napadlo vás někdy, jak drahé je sportovní oblečení? Třeba tahle ta kombinéza amerických gymnastek stojí $12. No a nevím, kolik může stát oblek Ironmana. Vždycky, když vyleze Michael Phelps z bazénu, má na sobě medaile, no a plno takových divných skvrn. Není to Zika, ale je to baňkování, takhle se regeneruje, no a internet je plný memů. Podívejte se na tenhle. Máme za sebou propršený den, takže tenisti měli den volna, no tak ho využili k odpočinku, který se rozhodně zaslouží. V minulém videu jsem říkal, že v Chorvatsku je teplej než v Riu, no a na pláži to tam vypadá podobně. Ať následujete odkaďkoliv z dovolených, z Čech, z Ria, díky za sdílení. A na závěr zpráva z olympijské vesnice. Vedle medaile jsme slavili i narozeniny Andreje Hlaváčkové. Byla to divoká jízda, Andrea si místo obyčejné vody dala jemně perlivou, protože zítra má zápas, takže zodpovědně. My jsme tu pro medaile. Odebírej YouTube kanál Českého olympijského týmu. Pojď!